Já osobně si samozřejmě cením svých olympijských medailí, nicméně mám tam ještě jedno vítězství, které si myslím, že zaslouží takovou vzpomínku, a to je vítězství na Holmenkollenu. Já pocházím z Podkrkonoší a to je vlastně taková lyžařská oblast. Tam vlastně v každé vesnici byl lyžařský oddíl. Vlastně lyže měl skoro každý. Jednak se na nich jezdilo do školy, měli jsme tělocviky na lyži. No a každý rok byly také v té vesnici závody běžecké, takže asi v 8 letech jsem se poprvé postavila na start běžeckého závodu. Já osobně si myslím, že je hrozně důležité si uvědomit, že všechno, co v životě děláme pořádně, co děláme s velkým nasazením, tak nám vlastně přinese nějaké výsledky. V první chvíli je to chtít něco dokázat. A myslím, že to platí jak pro sport, tak to platí třeba pro vědu, pro umění, pro učení, pro cokoliv. Pokud tohleto si sportovec volí a má někde ten sen o tom, že se dostane na olympiádu nebo dokonce zvítězí, tak si myslím, že jde skoro úplně všechno. Já osobně zastávám to, že lidi by se měli hýbat proto, aby měli lepší náladu, protože, jak se říkalo kdysi, ve zdravém těle zdravý duch, a ono to do určité míry platí pořád. Měla jsem svůj sport strašně ráda a mám ho ráda doteďka, i když na něj bohužel nemám moc času, na lyže se dostanu vzácně, ale prostě běžecké lyžování je sport, který zatěžuje celé tělo a zároveň, řekla bych, čistí hlavu a dokáže člověk úžasně odreagovat od všech těch stresů, protože se odehrává v nádherné přírodě, a když je takové počasí, jako je dneska, tak si myslím, že to je opravdu balzám na duši.